Tento rok to bude 11 let od uvedení prvního iPadu a my se dneska podíváme na nějaký aplikace na iPadu, bez kterých nemůžu žít. Pokud mě sledujete nějakou delší dobu, tak jistě víte, že jsem měl iPad první generaci. To je strašná p***. Měl jsem ho až, myslím si, že do druháku na střední škole, potom jsem ho dal do soutěže a od té doby iPady používám prakticky na denní bázi. Teďkonc konkrétně mám iPad Pro 2018 verzi s 13-palcovým displejem. Takže si myslím, že vám můžu doporučit nějaký aplikace, který já sám používám. No když začneme takhle rychle, tak první aplikace, kterou vám chci doporučit, nebo služba, se jmenuje Tidal. Je to vlastně něco jako je Spotify, jenom Tidal nabízí mnohem větší kvalitu těch písniček, které se na službě nacházejí. Máte tam totiž na výběr z Hi-Fi předplatného, což je ještě o malinko lepší kvalita, než je na Spotify High, a potom tam máte předplatný, který nabízí kvalitu se jménem Master, což je prakticky kvalita, která se nachází na CDčkách nebo vinylech. Takže pokud máte nějakou pořádnou audiofilní sestavu nebo nějaký pořádný sluchátka, tak tady na té službě si tu hudbu vychutnáte nejvíc, protože tam zní naprosto nejlépe. Taky ta služba je o něco dražší, pokud si platíte přímo přes iOS, tak vás vyjde asi na 400 měsíčně, to znamená ten master plán, ale pokud si to koupíte v prohlížeči na počítači, tak vás to vyjde na 300 měsíčně. Je to o 100 levnější a je to kvůli tomu poplatku, který právě je v App Store. Takže pokud tuhle službu chcete, určitě si zaplaťte předplatný přes prohlížeč, ušetříte 100, což je docela dost. Takže pokud chcete poslouchat nejvyšší kvalitu, zkuste Tidal a u nějakého alba nebo písniček najdete žlutě napsaný master, a to znamená, že právě tohle album je vymasterovaný přímo na Tidal v té nejvyšší možné kvalitě. Další funkce, kterou služba nabízí, je takzvaný 360-stupňový audio, to podporují jenom nějaký sluchátka, jako jsou tyhle Active Noise Cancelling Sony VH1000MX. A ta funkce vlastně udělá to, že vy ty písničky slyšíte všude kolem vás, takže například zpěváka slyšíte před váma, bubny slyšíte za váma a tak dál. Je to zajímavá věc na vyzkoušení, ale nedokážu si představit, že bych s tímhle poslouchal veškerý písničky non-stop 24 hodin. Je to spíš jako takovej flex. Není to ještě dotáhnutý úplně do geniálna, jsou tam spíš remasterovaný starý písničky, které jsou právě udělané tady na tu funkci. Nevím, jestli tam nějaký novější interpret využil tuhle funkci, že v tom udělal celý album, aby to vytěžil tu funkci co nejvíc, ale zatím jsou tam fakt jenom remastery starých písniček a zas tak propracovaný to není. Ale je to zajímavý na vyzkoušení. Další aplikace, bez které se samozřejmě nemůžu obejít, je Procreate a tady záleží, jestli máte Apple Pencil. Procreate je nejlepší aplikace na kreslení, kterou na iPadu vlastně můžete naleznout. Je vychvalovaná naprosto všema, všichni využívají, pokud mají iPad a Apple Pencil. V ní se dá nakreslit naprosto cokoliv. Takže tuhle aplikaci určitě vyzkoušejte, stačí si ji pořídit jednou a máte ji na pořád a myslím si, že ji máte dostupnou i na iPhoneu, ale nejsem si úplně jistý. Ale do Procreate můžete například nahrávat i externí štětce, takže jestli si stáhnete někde štětce na internetu, můžete je vložit do Procreate a mít ještě větší možnosti kreslení. Jsou tam zajímavé funkce, můžete tam vrstvit různě ty kresby, můžete tam využívat i timelapse, pokud něco nakreslíte, tak pak si z toho můžete udělat takový timelapse, hodit to na sociální sítě, aby lidi viděli, jak jste ten obrázek nakreslili a tak dál. Ve spojení s Apple Pencil je tohle naprosto perfektní a strašně silný nástroj. Takže tuhle aplikaci, jestli chcete něco kreslit, určitě doporučuji. Další silná aplikace s názvem Affinity Photo je vlastně nástupce nebo výměna Photoshopu na iPadu. Je to prakticky plnohodnotný Photoshop, já Affinity Photo používám jak na počítači, na Macu, tak na iPadu a nemůžu si stěžovat. Prakticky cokoliv máte v PSDčku nebo ve formátu Affinity Photo, můžete odevřít na iPadu a jakkoliv předělat. Je to prostě počítačový Photoshop na iPadu. To je všechno. Jo, jsou tam úplně stejné funkce, je tam strašně moc věcí, které můžete využívat, takže pokud potřebujete něco na cestě rychle upravit a máte to třeba v PSDčku, tak právě přes Affinity Photo to můžete upravit, jenom pozor, pokud odevíráte PSD, který bylo udělaný na Photoshopu, tak většinou v Affinity Photo nebudete moci upravit text. Ten text tam bude daný jako raster a vy s ním nemůžete nic dělat, musíte tu vrstvu smazat a ten text tam napsat znova na iPadu. Dobrá věc je, že do iPadu můžete taky instalovat různé fonty,
takže ten Photoshop nebo to Affinity Photo můžete využít, jak chcete. Velká výhoda u tohle programu je ta, že se neplatí měsíčně. Photoshop nebo celý Adobe se platí měsíčně asi za 1400, což je strašně velká cena, a Affinity Photo je teďkon v 50% slově přes korunu, takže vás vyjde na 600 korun a neplatíte nic víc. Koupíte si jednou, máte to na pořád. To stejný platí na Windows i Mac i iPad. Takže kdekoliv si tohle koupíte, můžete používat, jak chcete. Ještě jedna aplikace, která je vlastně spojená s tímhle, ta není zařazená do toho mýho seznamu, tak je Affinity Designer, a je to vlastně stejný jako Affinity Photo, jenom Designer je zaměřený na vektory. Takže si představte Illustrator na iPadu. Je to stejně silný jako Illustrator, jenom v iPadové verzi, což je naprosto skvělý. Teď se dostaneme k nějaké hře na čtvrtý místo a je to Heroes 3. Tohle je hra, na který jsem vyrůstal, určitě ji znáte, pokud jste stejný ročník jako já. Hráli jste to s kamarádama třeba o odpoledce. Hot Seat Multiplayer, výborná strategie RPGčko, a je právě dostupná i iPadová verze, kterou musíte přímo v App Store najít, protože nikde není doporučena. Ale Heroes 3 na iPadu je naprosto skvělá záležitost a fakt se to krásně hraje, i to hezky vypadá. Myslím, že to je ta remaster verze, která vyšla na počítače a teď se dostala, nebo teď, už je to pár let, co se dostala na iPad a funguje tam naprosto výborně. Myslím si, že ji můžete ranomé i s Apple Pencil, kdybyste chtěli být třeba přesnější nebo něco takového, ale nemusíte to vůbec využívat. Ta hra funguje krásně i bez Apple Pencil a vypadá nádherně. Další aplikace, ke které se dostaneme, se jmenuje Vectorize s vykřičníkem. Je to aplikace, která vaší fotku nebo nějakou grafiku nebo jakýkoliv obrázek máte uložený v iPadu nebo na cloudu, převede na vektory. Je to vlastně vektorizace, která je v Illustratoru, ale tohle je samostatná aplikace. Fotku nebo grafiku, kterou jste si zvektorizovali přes tuhle aplikaci, si potom můžete normálně exportovat do formátu s vektorama a můžete pokračovat v úpravě třeba v Illustratoru nebo v nějakém jiném programu vaší volby, který upravuje ilustrace nebo vektory. Takže tohle je taková věc, pokud máte třeba nějakou svoji starší grafiku, kterou už nemáte uloženou v originálním souboru a máte nějakou malou, jenom rozlišení malý, tu verzi s tím, tak přes tuhle aplikaci to můžete vektorizovat, potom to nějak malinko upravit v Illustratoru a máte zase zpátky svoji plnou verzi. Tohle je taky super na kresby. Pokud je třeba na iPadu nakreslíte, ta jenom na černobílém pozadí, tak je pak můžete hodit do téhle aplikace a máte z toho vektory a rovnou to upravit třeba v Affinity Designer a můžete takhle udělat celkově krásný art, což je naprosto skvělý. Tahle aplikace myslím, že stojí okolo 300, což je docela dost, ale tu vektorizaci si myslím, že dělá poměrně kvalitně, takže se docela vyplatí, pokud tohle potřebujete. Šestou aplikaci tady máme hlavně pro 3D grafiky a je to aplikace, která se jmenuje Forger. Je to vlastně 3D brush. Můžete dělat modely pomocí brushů, tady funguje krásně Apple Pencil, prostě kreslíte na 3D model, který potom můžete exportovat do jakýhokoliv formátu potřebujete a hodit ho například do Blenderu nebo na Cinema 4D. Takže jestli si chcete udělat nějakou postavičku detailní, nakreslicí hezky ve 3D prostoru, tak přes tuhle aplikaci můžete, není to nijak složitý, je to poměrně přehledná a jednoduchá aplikace a nabízí strašně moc možností, takže tohle je skvělá volba pro 3D grafiky, jestli chcete dělat nějaký složitější modely, který se vám nechtějí dělat na počítači, anebo nemáte na počítači tablet na kreslení, který byste k tomu využili. Můžete využít iPad a tuhle aplikaci a model potom exportovat do aplikace na počítači a udělat 3D art, který potřebujete. Doporučuji, je to skvělá aplikace. Další hra, kterou tady mám, tak je samozřejmě RuneScape. K tomu nemusím asi nic vysvětlovat. Možná víte, jestli mě sledujete, že to je moje nejoblíbenější MMORPG, který vůbec existuje a je právě dostupná i mobilní verze, která je na iPhoneu anebo na iPadu. A na iPadu musím říct, že se ta hra hraje poměrně dobře. Takže k tomuhle víc asi říkat nemusím. Je to prostě RuneScape, akorát v kapse. Nebo ohledně iPadu v batohu. No a další aplikace ani tady ukazovat nebudu, ale je to samozřejmě YouTube, Twitch, jsou to files, jsou to nativní aplikace od Apple, který používám jako nejčastější, jako jsou poznámky, foťák, fotky, právě ty files, kam si ukládám věci na cloud a tak dál. Takže tyhle aplikace změněno nebudu, to jsou prostě nativní aplikace, které jsou v iPadu, ty tam máte všichni dostupný a můžete je všichni jakkoliv využívat. Ještě možná za zmínku stojí iMovie, který je zdarma, pokud si
si koupíte iPad, tak ho potom najdete v App Store zdarma, anebo už ho na iPadu máte předinstalovaný. iMovie je poměrně jako silný editor na iPadu, dá se využívat úplně v pohodě, ale doporučuji určitě zkusit aplikaci na střih videa, která se jmenuje Lumia Fusion. Je teda trošičku dražší, stojí asi 770 korun, ale vyrovná se to editu videa na počítači. Je to fakt masivně propracovaný program, který já osobně nemám, neskoušel jsem ho, ale co jsem z toho viděl, vyčet a viděl jsem nějaký videa, tak je to naprosto jako skvělý program, který bych určitě měl, kdybych na iPadu editoval videa, protože v něm se dá dělat naprosto všechno. Takže tohle jsou za mě aplikace, které já využívám na denním pořádku na iPadu. Jsem celkově s iPadem spokojený, protože ta Pro verze je fakt výkonná a tahle ta 2.18 verze je myslím výkonnější než snad první Xbox, jakože Xbox One je, má lepší grafiku a takhle, takže se na tom fakt dá dělat hodně. Jsem zvědavej, co Apple ještě plánuje s tím iPadem OS, protože se to pomalinku blíží k Macu. Můžete tam využívat například desktopový prohlížeč, což vám odemkne hrozně moc možností na internetu. Ten mobilní na iPhoneu nic moc jako nefunguje občas, ale ten iPadový máte fakt webový stránky, který vypadají úplně stejně na počítači, tak na iPadu. Výborná věc, tohle taky využívám hodně, takže Safari. Tohle teda za mě všechno. Pokud máte iPad a máte nějaký doporučení na zajímavý aplikace, jak už na nějakou 3D grafiku, nějakou grafickou tvorbu nebo social networking nebo cokoliv takovýhleho, prostě aplikaci, který používáte a nejsou tak veřejně dostupný, můžete to napsat do komentářů, rád se na nějaký podívám a chytnu nějaký tipy a možná se mi nějaká aplikace bude fakt hodit a budu ji používat na denní bázi. Tak jo, tohle je za mě všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte like, odběr, sdílet tohle video, my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Nezapomeňte čeknout G2, kde si můžete koupit velmi levnou elektroniku za velmi levný peníze. A tohle je za mě všechno. Zatím čego.